Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je velitel Národní domobrany a lékař, pan doktor Marek Obertel. Pane doktore, pěkně vás vítám u nás zase po čase na Svobodném rádiu a přeji dobrý večer. Moc krát děkuju a přeji taky dobrý večer všem vám i posluchačům. Pane doktore, než se dostaneme k tomu hlavnímu tématu, tedy koronáči, tak mě by zajímalo, jak teď funguje Národní domobrana a co říkáte na to, jak se vyvíjí ta novela toho zbraňového zákona, který nám chce předepsat Evropská, nebo předepsala Evropská unie. Tak jak to sledujete? Tak. Národní domobrana funguje pořád stejně. My samozřejmě nemůžeme nějakým způsobem zásadním reagovat na tu situaci, která teď v naší zemi je, protože to asi všichni pochopí, že prostě tady jako není prostor pro nějaké zvláštní specifické operace, když to tak řeknu a podobně. Čili my držíme ten status připravenosti na cokoliv, na všechna ta možná rizika, o kterých jsme v minulosti už mluvili, kterých jsme identifikovali asi 10 těch hlavních, která té naší společnosti vlastně hrozí a tak dále. No, provedli jsme samozřejmě k tomu několik cvičení v době, kdy to ještě šlo. Musím říct, že jsme si naposledy vybrali ten nejhorší víkend, jaký vůbec mohl být, takže to byla poměrně kalamitní situace, to byl ten víkend na konci září. No nicméně těžko na cvičišti, lehko na bojišti, takže k něčemu dobré je to taky. Takže snažíme se pořád jaksi udržovat ten status připravenosti takový, aby prostě v případě, že by bylo potřeba nějakým způsobem začít pečovat o bezpečnost našich rodin, našich regionů a podobně, abychom toho byli schopni, protože jak vidíme, tak ta situace se vyostřuje nejen stran koronaviru, ale všechny ty dopady vlastně, které v té společnosti začínají gradovat, které jsou mnohdy umělé a některé skutečné a podobně, tak začínají připomínat situaci, která malinko nebo o malinko o hodně víc vlastně třeba graduje taky například ve Spojených státech a bude otázkou, jak se vyvine situace tam. No a víme samozřejmě, že co se odehraje ve Spojených státech, tak s nějakou krátkou prodlevou vždycky se objeví nakonec i v našich končinách, takže svět je neklidný a my se samozřejmě snažíme nespat a připravit se na to, kdybychom se museli jaksi o svou bezpečnost starat a tak dále. Takže asi tolik. Co se týče zbraňové legislativy, no tady je samozřejmě problém obecný v tom, že teď v rámci těch opatření, která jsou, možná je to i cíl, protože samozřejmě na pozadí téhleté prazvláštní takzvané pandemie se dějou různé věci a schvalují se různé záležitosti, řeší se věci, o kterých v podstatě se neinformuje, protože 24 hodin jsme masírováni zprávami stran koronaviru a stran nově testovaných pozitivních pacientů a tak dále. No a jak si nám unikají tady ty věci ostatní důležité a tak dále. To není jenom zbraňový zákon, ale to jsou další věci, jako ty migrační pakty, istanbulské smlouvy, že jo, a další věci, které se znovu a znovu derou na povrch, jakkoliv jsme je odpálkovali v minulosti trošičku, tak se to zase vrací a vrací, že jo. Víme, co vymysleli dámy Lajenová a Jourová, že jo, jak paní Jourová kope proti vlastní zemi a tak dále. To jsou taky věci, které všechny běží kdesi na pozadí toho hlavního problému, kterým je koronavir. Takže je to náročné to všechno sledovat samozřejmě. Já věřím, že jsou i že je mnoho jiných subjektů a lidí jako takových, kteří se tím zabývají, sledují to a reagují. Takže doufejme, že to úplně nezasklíme, jak se říká. Já určitě ne, protože to sledují třeba poslanci SPD, konkrétně jsem hovořil nedávno s předsedou bezpečnostního výboru Radkem Kotenem, tak ten nám tady vyprávěl o velkém nebezpečí, který se tam chce propašovat do té novely, a to, že by tady byly umožněno získávat zbrojní průkazy a nakupování zbraní i
osobám ze členských zemí Evropské unie a z NATO. To znamená, že jsme se zabírali nebezpečím, že by se mohli jezdit Turci, protože ty jsou v NATO a ty by si tady mohli kupovat zbrojní průkazy udělat a kupovat zbraně. A samozřejmě Turci jsou problematická skupina lidí, co si budeme povídat, že? No, já teda o tomhle tom nevím. O co se týče Unie, to je velice zajímavá věc, protože na jednu stranu Unie odzbrojuje svoje občany, včetně kapesních nožíků, a na druhou stranu, že by tedy v naší zemi mohli občané Evropské unie volně nakupovat zbraně, to je teda hodně zajímavá informace. Jak to souvisí se členstvím v NATO a s Tureckem, to je ještě zajímavější informace. No, ale každopádně v té branné legislativě určitě dějí věci na pozadí, které prostě nestíháme momentálně sledovat, a já doufám, tak jako se SPD teď vyprofilovala, a já říkám, my jsme nadstranická organizace jako domobranci, my nemáme prazvláštní afinitu k žádné konkrétní straně, my se díváme na kroky těch stran, a já musím říct, že v poslední době jako jediná strana SPD v podstatě dává jasná stanoviska a jasné proklamace právě třeba k té problematice toho koronaviru a věcí s nimi souvisejícími, protože jinak došlo k zajímavé situaci na politické scéně. Vláda dělá různé věci, o kterých si můžeme myslet svoje, a určitě se k ním teď za chviličku dostaneme a vrátíme. Jsou to neskutečné věci. A opozice v podstatě kritizuje vládu za to, že v podstatě nic nedělá, že to podcenila a podobně, že jo, a snaží se prostě vyvolat dojem, že se prostě mělo dělat víc a že jako ta situace vygradovala z důvodu toho, že vláda nekonala a podobně, neboli když to tak člověk vezme kolem a kolem, tak za ty věci, které se dějí, v podstatě můžou, když to řeknu nepřímo, jedni i druzí. A právě, že jak jsem sledoval teď vyjádření vlastně předsedy SPD, tak jediná strana SPD skutečně zcela jednoznačně odsoudila ten průběh těch opatření teď v těch posledních týdnech a dnech tak nějak systematicky, tak aby to běžný občan pochopil a věděl, co se mu vlastně tím chce říct. Takže to je potřeba říct a pochválit. Teda to je skutečně, protože jinak ta situace je tristní opravdu, co se týče téhleté záležitosti koronavirové a věcí na pozadí. No, ono nám to v podstatě, mě teda aspoň osobně to připomíná, neskutečně. Já jsem se dneska, pane doktore, dočetl, že pan ministr zdravotnictví Prymula zvažuje, a jestli to vyhlásí vláda, nebo že oni tam jednou něco řeknou, pak to zase změní, vyhlásí zaprvé už zákaz používání alkoholu na veřejnosti, zavřel hospody, ale dokonce, že zvažují zákaz vycházení po 22. hodině. Ale jestli si pamatuju dobře, tak přesně tohle bylo za protektorátu po atentátu na Heydricha, kdy bylo staným právem zákaz vycházení po 8. hodině večer, tak tyhle ty šly o 2 hodiny později. Jak to vidíte, pane doktore, kdyby k tomuhle tomu sáhli? No, já bych možná teda přistoupil k tomu, že bych to tak nějak shrnul, a ono to je vlastně součástí toho, jestli je možný teda. Ano, ano. Já jsem totiž měl dneska takový velice hezký úmysl, že jsem si myslel, že budu mít klidný den a že si prostě připravím ty statistické čísla tak, abych tady je mohl chrlit z rukávu a podobně, ale musel jsem dnes absolvovat jednu velice, velice zajímavou schůzku v Praze s významnou skupinou lidí, ale nemůžu zatím o tom příliš mluvit, a týkalo se to taky tady té problematiky, takže jsem se vlastně sotva vrátil a de facto jsme šli téměř za hodinu do vysílání, takže, ale přesto jsem něco teda, ty podklady stihl připravit, takže to zkusím. No, já bych to nějak tak shrnul. Já si myslím, že my jsme teď momentálně v naprosto schizofrenní situaci ve fázi takových naprosto ojedinělých a dosud zcela nevydaných a otázkou je, jestli logických opatření, zejména tedy pana profesora Prymuly, novopečeného ministra zdravotnictví, kdy de facto
Důsledkem jejich může být poprvé v historii v podstatě vědomé ničení významné části ekonomiky vlastně ze strany státu a jeho správců. Že jo? To se nikdy zatím neodehrálo v historii naší samostatné republiky, aby prostě politická reprezentace cíleně zničila v podstatě státní ekonomiku. A my se právě musíme teď zabývat právě za jakých okolností, na základě jakých čísel a co je k tomu vede, co je k tomu opravňuje. Pan profesor Prymula se vyjadřuje stylem, a bohužel tedy na tuto retoriku přistoupil i prezident Zeman, že naše země je ve válce, že potřebujeme drakonická vojenská opatření, cituju, a že prostě musíme s tím koronavirem bojovat na válečné frontě. No já se obávám, že toto je prostě vyjádření naprosto, naprosto neadekvátní a silné, protože za prvé, jak se dostaneme k tomu dál, potom ta čísla proto zásadně nehovoří. A druhá věc je, já nevím, jestli si Prymula myslí, že jsme momentálně tady na tom tak, jak v Náhorním Karabachu, tak se obávám, že do toho máme naštěstí ještě poměrně daleko. Takže toto je vlastně začátek toho bláznovství, které jste zmínil o zákazu vycházení a tak, protože vidíte, že Prymula vždycky něco plácne a řekne, že by se mohlo nebo mělo, a ono je to za 3 dny pravda. Že jo. Hned se v podstatě k těm opatřením velice rychle přistoupí. Takže jestli to řekl, jestli prostě něco takového vypustil z huby, tak si myslím, že ono to opravdu může být za chvíli pravda, a myslím si, že to už je tedy přes čáru, a to si myslím, že už by se mu nemělo, a řeknu to zcela na rovinu, to už by se mu nemělo dovolit, to by se mu nemělo tolerovat, a proti tomu už bychom se měli výrazně jasně vymezit. A já dokonce možná potom budu časem v průběhu pár dnů i vědět, jak. Ale je tady prostě tady ta retorika, která má navodit tu atmosféru, kterou jste zmínil, vlastně toho staného práva, drakonická vojenská opatření, že jo, jsme ve válce. Takže to iniciuje v podstatě tu atmosféru toho, kdy už jenom tady nám chybí ten výjimečný stav, že jo, nebo stané právo, a možná nás budou po 22. hodině potom střílet, když nás potkají na ulici. No tak uvidíme. Já bych se tady vrátil ještě k jedné věci. Vláda sáhla, nebo hlavní představitelé, jako je Hamáček s Prymulou, tak sáhli k takové retorice, která mně se teda taky vůbec nelíbí, a já vidím ty jasné, tvrdé a velice smutné dopady na svých pacientech, tady těch jejich prohlášení, protože Hamáček straší zmrazícími kontejnery na ulicích plnýma mrtvol, že jo, Prymula chce spalovat příbuzné zemřelé na covid, prostě aby nebyly možné normální pohřby, ale prostě budou pouze kremace a podobně. No tohle, když slyší ta psychicky slabší část populace samozřejmě, nebo málo informovaná, nebo zmasírovaná těmi médií a podobně, no tak to samozřejmě vyvolá obrovskou atmosféru strachu, a ten strach je dvojího typu v současné době. Jednak jsou tady opravdu ohrožené skupiny, které se skutečně bojí covidu jako infekce, a pak je tady samozřejmě strach z Prymuly, že jo, protože já osobně se nestačím divit, co se dá víceméně udělat na základě čísel, o kterých chci mluvit, takže je to prostě atmosféra strachu, která má nějakým způsobem docílit zřejmě těch závěrečných konečných opatření, kvůli kterým celá tato hitparáda v podstatě vznikla. No, základní otázkou je tedy, jaký to má smysl, jaké je proto opodstatnění, nebo jaké je vůbec právo dělat tyhle ty věci a jaký bude jejich výsledek. No, ten víme, že bude špatný, to víme už dopředu, protože samozřejmě to směřuje k opětovnému lockdownu, a ten samozřejmě nepřinese, nebo nemůže přinést té naší zemi a žádné jiné, nic jiného, než prostě těžkou ekonomickou krizi, a v podstatě jak bych to řekl, v podstatě přijdeme o schopnost o sobě rozhodovat, protože bezmocný, vyčerpaný stát, který prostě přijde o všechny své zdroje, možnosti a podobně, no tak se stane hříčkou v rukou nadnárodních korporací, a o to tady možná jde, protože
to by možná mohl být ten zásadní smysl veškerých těch opatření a všeho, co v podstatě končí tím lockdownem a zákazem vycházení a podobně. No, já bych tady možná těch pár čísel tedy. Já jsem si připravil v podstatě takovou tabulku, která je celorepubliková, jenom abychom si řekli, jak tedy situace celkově vypadá, protože ono to není vůbec tak strašné, jak je nám předkládáno a podobně. Byť se nám říká, že samozřejmě nemocnice začínají být přeplněné, bude nedostatek ventilátorů a podobně. Tak pár čísel. Já tady mám statistiku celorepublikovou k 12.10.2020 v 5 hodin ráno. To bylo vlastně pondělí, kdy prostě aktuální počet hospitalizovaných pacientů takzvaně s covidem, protože to je největší bohužel slabina všeho, je právě ta statistika, která nemá absolutně jasně definovaná kritéria, ale dobře. Aktuální počet hospitalizovaných činil 2146 pacientů v celé zemi. Z toho na jípkách jich leželo 386, na umělé ventilaci 200. Na tom mimotělním oběhu, jak slyšíme v televizi to ECMO, tak byly v té době v to pondělí 4. Jo, na kyslíku jich bylo 1000, jo, na dialýzu potřebovalo zhruba 62 pacientů, no a zemřelo do té doby 820 lidí. Já jsem si udělal statistiku tedy těch zemřelých a v celé republice v podstatě ve věku do 50 let zemřelo 8 pacientů ve věku do 50 let, kdy tedy od jejich osudu bohužel zatím nic nevím, protože to jsou pacienti z jiných krajů a musel bych se dopídit. Ve Zlínském kraji nebyl ani jeden a z těch 8, kteří zemřeli jinde, tak tam byl jedno skutečně úmrtí asi 34-letého pacienta, ale tam je otázkou samozřejmě jeho komorbidita, zdravotní stav a podobně. Já se k tomu nějak dostanu a zkusím to nějak zjistit, protože to je samozřejmě jediný takový zajímavý úmrtí, ale ono se to vysvětlí určitě. No, takže pokud ta čísla posloucháme, tak jako my se bavíme dneska o 2000 hospitalizovaných pacientů, přičemž tedy, jak víme, tak epidemie, vždycky nás ve škole učili, že o epidemii můžeme mluvit, když prostě onemocní zhruba 2000 lidí na 100 tisíc. Jo, na 100 tisíc, to znamená v Olomouci by muselo být 2000 nemocných, v Hradci Králové by muselo být 2000 nemocných lidí a podobně. Tady se bavíme o tomhletom čísle za celou naši republiku. Jo, takže v podstatě hlavní slabina celé věci od počátku je matení pojmů a hned bych začal právě tou epidemií, což jsem právě vysvětlil. Epidemie prostě je definovaná nějak a ty počty nesplňují charakter epidemie, tudíž nemůžeme mluvit ani o pandemiích, protože samozřejmě ta pandemie je, když epidemie se vyskytuje na dvou kontinentech, takže pokud jsou ty státy na tom stejně, možná v té první fázi s výjimkou Číny a později potom Spojených států a některých těch dalších zemí, který vlastně referovali ty obrovské nárůsty, ale tady je další problém, pojem nemocný a pojem pozitivně testovaný. A to já právě vidím v té své každodenní praxi. Tady toto je snad největší slabina celého systému, protože v televizi pořád mluví o počtu nakažených, že jo, alias nemocných. Vždycky se to združuje, jenomže my to vidíme v té každodenní praxi tak, že prostě z těch 100 pozitivně testovaných, z nich 90 prostě probíde tu nemoc tak, že oni ani neví. Že jo, a z těch zbývajících 10 řekněme, že třeba nějakých 6-7 to prodělá s nějakými lehkými příznaky charakteru bolesti hlavy, teploty, bolesti kloubu, prostě chřipkovité příznaky a podobně, kašel, lehká dušnost a podobně. No a řekněme, že ti 3 nebo 4 pacienti potom mají nějaké závažnější potíže, pro které třeba potřebují absolvovat krátkodobou kyslíkovou léčbu a podobně. Jo, takže toto je realita, takže myslím, že matení pojmů je prostě silná zbraň našich médií nebo celosvětových médií a podobně, aby prostě nějakým způsobem tu situaci tedy dostali tam, kam ji chtějí mít, že jo, aby tedy existovala pandemie, epidemie a podobně. Takže to jsou čísla z naší země.
Když to srovnáme s chřipkou, která nás postihuje v podstatě každoročně, a to je takové oblíbené srovnávání vždycky, tak chřipková epidemie prostě před 25 lety znamenala nákazu více než milionu lidí. Tehdy se uvažovalo o tom, že, nebo uvažovalo, tehdy statistika říkala, že tam bylo více než 3000 nakažených na 100 000 obyvatelů. Nejvíc postihla jižní Čechy, pokud si tenkrát pamatuju, pak se rozšířila do celé republiky, ku podivu ne do jiných zemí, to bylo docela zajímavé. No a různí se údaje o tom, kolik lidí teda zemřelo, ale i kdyby to bylo to nižší číslo, když se mluvilo o 6000 úmrtí, ale zase, jo, tam právě přesný počet obětí nebyl známý, ale v tom statistickém modelu se uvádělo, že v té době přibylo ve srovnání s jinými roky a podobně přibylo 6 tisíc úmrtí a za zimní sezónu zemřelo 4x více lidí než obvykle. Tak to bylo tenkrát v tom 95. roce. Když vezmeme tato čísla a promítneme je do současných počtů nemocných a zemřelých na koronavirus, tak to nedosahuje prostě ani zlomkových procent a podobně. Takže jako zase, tady je skutečně to oblíbené srovnání, jak říká se chřipečka. Já to nechci zlehčovat, já nechci tvrdit, že ten koronavirus tady není, nebo že na něj někdo nemarodí a podobně. Vidíme opravdu i ty pacienty, kteří skončí na těch ventilátorech a tak dál, ale prostě musíme si nalít čistého vína, musíme používat správné pojmy, musíme si skutečně říct, jak vypadají ta skutečná čísla a podobně. A pak můžeme nějakým způsobem mluvit o závažnosti té epidemie a tím se dostávám k tomu, jestli ta opatření, o kterých jsem začal na začátku mluvit, jsou smysluplná, opodstatněná a jestli vůbec na to mají vlastně naši vládní představitelé nějaké právo. Celá věc má jeden jediný takzvaný locus minoris, jak se říká, to nejslabší místo řetězce, a tím je teda ta nesmírně malá skupinka vážně nemocných pacientů, kteří teda skutečně potřebují potom nějakou tu ventilaci aerojibku a kteří nakonec v podstatě na ten nebo s tím covidem umírají, že jo? A tam je potřeba tu statistiku samozřejmě dopilovat ještě velmi, velmi precizně o to, co ten člověk měl za jiná onemocnění, čím trpěl, prostě jaká byla skutečná příčina úmrtí a podobně. A tady je bohužel obrovský deficit v celé Evropské unii, Česko nevýjímaje, nebo Českou republiku, protože do ní patří i Morava, já nemám rád pojem Česko. No, takže tady je obrovský deficit v tom, že my absolutně nemáme žádné prostě podklady o tom, na co ten dotyčný vlastně zemřel, třeba z hlediska těch pitevních nálezů, tak jak jsme se o tom i spolu bavili. V podstatě já nedokážu říct, jestli je přímo zákaz jako provádění pitev, tak jak se to uvádí někdy, že prostě je zakázáno pitvat zemřelé na koronavirus, ale rozhodně se to nedělá. Rozhodně se to nedělá a kdyby se to dělalo, tak bychom tedy mohli potom uvést přesnou příčinu úmrtí toho daného konkrétního pacienta a byli bychom překvapeni podle mého názoru, protože si myslím, že bychom v mnoha případech přišli na to, že tou bezprostřední příčinou úmrtí je něco zcela jiného, ale bohužel ta data nemáme a mít nebudeme, protože ty pitvy se neprovádějí a tady ta naprosto zásadní zpětná vazba pro lékaře, kteří by tím pádem získali nějaký přehled i o tom, jak léčí, koho vlastně léčí, jaké jsou dopady a tak dál, tak tady bohužel zcela chybí. No. A tady je právě ten problém tohoto, jak jsem to nazval, locus minoris v tom, že na tomhle se otáčí vlastně Primula a další, s tím straší a říkají, že nám budou chybět ty ventilátory, že nám budou chybět ta místa na těch hýbkách, árech a podobně. Ale já tady mám zase takový přehled, musím si to teď tady jenom najít, abych to, tak už jsem to třeba našel, to jenom, aby věděli teda posluchači, jak na tom konkrétně jsme. Zase jsou data k 12.10.2020 ráno, kdy jsme měli, co se týkalo umělé plicní ventilace na árech a hýbkách, tak jsme měli v té době, a to víme, jaká platí, těla opatření, to se vlastně rozhodovalo právě o tom zítřejším malém lockdownu, že a podobně a tak dál, tak existovalo 51,8% volných kapacit
na Aro a Jipkách. Co se týkalo těch mimotělních oběhů a podobně, tam byla volná kapacita 86,3%. Co se týkalo hemodialýzy jedné jiné formy a podobně, tak to bylo 72,7%. Jipová lůžka byla naplněná ze 3/4. Standardní léčba kyslíkem zbývala větší třetina volná a lékaři na ARO a JIP byli, tam byla volná kapacita zhruba 86%, sestry na 90%. A ta poslední kolonka, jo, to jsou už jenom přenosné ventilátory, kterých bylo kolem 500 volných prostě ventilované, nebo sály, kde vlastně ti pacienti mohou ležet a podobně, těch bylo 679, standardní lůžka 37 tisíc, nebo 38 tisíc skoro a podobně. A standardní lůžka s monitorem 2157. Čili to jsou v podstatě statistické údaje z pondělka, ze včerejška, naprosto čerstvé. Takže jako ano, bylo deklarováno, že nás čeká nejtěžších 14 dnů, ale já bych tady řekl zaprvé s tím, co jsem teďka přečetl, tak si myslím, že není možné, abychom prostě tu situaci nezvládli. U té skupiny toho locus minoris, o které jsem mluvil, protože o nikoho jiného nejde, skutečně je to ta skupina věkově starých pacientů, kteří mají spoustu komorbidit. A já se pak dostanu ještě k návodu vlastně k petici, mezinárodní petici lékařů, která v podstatě vznikla, kde oni přesně na toto upozorňují a říkají, jak bychom se měli teda v té společnosti chovat a jak bychom se měli zaměřit právě na tady tu skupinu. Takže to byla ta čísla, která jsem chtěl, aby naši posluchači slyšeli a aby to vedlo k tomu, aby prostě zbytečně nepropadali tomu strachu, který šíří kolem sebe Primula s Hamáčkem o kontejnerech na mrtvoli, na ulicích a podobně, protože zatím ta situace tak zdaleka nevypadá. A ještě je tady nutno říct, že ta lůžka standardní a standardní třeba s kyslíkem a podobně zaplňují z velké části taky lidé, kteří se v podstatě nemají kam vrátit. Jo, to je tady taky potřeba říct, protože za normálních okolností, kdyby to byl pacient, který má nějaké zázemí doma a podobně, tak on může třeba pod nějaké té třídenní, čtyřdenní podpoře ventilační třeba kyslíkem a podobně, tak může v podstatě být propuštěný do domácího ošetřování, ale protože se právě jedná o některé ty skupiny lidí, kteří prostě nemají se kam vrátit, nebo jsou to lidi ze sociálních zařízení, domovů pro seniory a tak dál, kam je nemůžeme prostě vrátit zpátky, protože ta situace v tom domově, ten režim to neumožňuje, takže oni zůstávají na těch lůžkách v těch nemocnicích a to lůžko samozřejmě zabírají. Takže to je další ještě faktor, který ovlivňuje tu obložnost v podstatě těch lůžek v těch nemocnicích. No a já bych tedy, jaký je tady výsledek? Výsledkem je, že já se domnívám, že celá ta věc, která je prezentovaná ryze zdravotnický, kde se akceleruje strach té populace, používají se silná slova, drakonická vojenská opatření, jsme ve válce, budou mrtvoli a všechno, takže to přinese škody nejen zdravotnické, ale samozřejmě především společenské, hospodářské, ať už je to ekonomické samozřejmě, že jo, ale taky škody na vzdělání dětí. Já se s hrůzou dívám na to, jak už zase zůstávají i prváčci prostě doma od zítřka, že jo, zase bude distanční výuka na dálku a tak dál, takže to je katastrofa prostě tady toto a myslím si, že k tomu skutečně ne, jako to chování vlády a ministerstva zdravotnictví začíná být značně nelogické a musíme si klást nutně otázku důvodu, co je k tomu vede a podobně, protože já to řeknu úplně možná teď natvrdo a tak, jak to je. Já nechápu, že ze sebe profesor Primula dělá opravdu šaška, když to tak řeknu, tím, že bude zakazovat prostě zpívat a že bude tvrdit, že v sedě můžeme na akci prostě být, ale ve stoje ne a podobně prostě a takováhle různá prapodivná opatření, která prostě nemají podle mého názoru žádnou logiku. A jako jestli mu to stojí za to, tak zatím opravdu musí být něco zásadního. A já už jsem to možná částečně naznačil, co to má být.
na co se ty nadnárodní korporace těší v případě, až ty státy padnou na hubu, viděli jsme to v Řecku podobně, takže jestli nás čeká takový podobný osud, tak to je možná to, za co se vyplatí tedy ty lidi, kteří na tom pracují, dobře zaplatit. Asi tak bych to viděla, teď se omlouvám, pokud by to nebyla pravda, ale já prostě to nemůžu vidět jinak. Ještě teda je tady jedna věc a to je, k tomu bych se potom v závěru té dnešní relace nebo toho našeho pořadu potom vrátil v nějakém závěrečném slovu, ale samozřejmě řešením pandemie má být vakcinace. To je věc, která hýbe teď momentálně světem, že jo, spousta firem se snaží o výrobu vakcín a podobně, ta vakcinace bude v uvozovkách samozřejmě dobrovolná. No ale už se nechali představitelé slyšet o tom, že budou existovat covid pasy, které budou nějakým způsobem potom charakterizovat vaši zaměstnatelnost, vaši možnost cestování, vaši možnost socializace v podstatě nějakým způsobení v kolektivech a tak dále a tak dále. A tady je zajímavé, já jsem původně nechtěl se tím zabývat, protože toho jsou lidi plní, že jo, samozřejmě čtou to neustále na těch internetech a tak, ale nakonec jsem si říkal, prostě je potřeba to tady říct, protože od března, když jsme se spolu bavili poprvé, když jsme se bavili, že jsme v první linii boje s koronavirem, ano, ano. Tak já bych řekl, že dneska se bavíme o tom, že jsme v první linii boje s hydrou, která v podstatě, která vyslala koronavir do světa, aby tady udělal nějakým způsobem to, co udělat má. A vzpomeňme si na slova vzácné lékařky Soni Pekové, která prostě hned tehdy v tom březnu řekla, a řekla to na základě svého pozorování pod mikroskopem, což je nespochybnitelné, je to absolutně pravdivé prostě a není na to, co říct, kdy řekla zcela jasně, že virus nemá přírodní charakter, že prostě ho někdo upravil a ať už ho poslal do světa jakýmkoliv způsobem, takže prostě to není přirozená věc. A ejhle, najednou se objevily zprávy o tom, jak rodina Gatesových už v letech 2017-18 nějakým způsobem upozorňovala na to, že svět postihne pandemie. V září roku 2019 uspořádal dokonce Bill Gates cvičení na téma celosvětové pandemie a v říjnu jsme ji tady měli. Anthony Fauci v podstatě prohlásil, že během první Trumpovy administrativy postihne svět těžká pandemie, že jo, taky zajímavá prognóza vizionářská, jak to mohl vědět, ale co je velice zajímavé je to, že vznikly filmy v letech 12 až 19, které prostě detailně popisovaly situaci, která je tu dnes. A to jsem nevěděl ani já, že v roce 2012, když se zahajovala letní olympiáda, teď nevím, kurník, kde byla, to mě vypadlo úplně, letní olympijské hry, když se zahajovaly, tak v podstatě na tom ceremoniálu zahajovacím de facto bylo prostředí, které mělo imitovat zhora při záběru, tak mělo imitovat vlastně ten koronavirus. Bylo tam spousta sester, spousta nemocničních lůžek. To mě úplně uniklo a souvislost už zcela mi unikla v té době. To jsem vůbec netušil, co to vlastně má znamenat. A dneska se k tomu vracejí někteří a říkají, no, ono to bylo vlastně další upozornění v podstatě. A vrcholem všeho je, kdy takový celkem neznámý zpěvák složil písničku Pandemic, se to jmenovalo. A zajímavé bylo, jak jsem se dočetl, že prostě ta data, oni se ho potom ptali, jak to mohl vědět, kde ta data pozbíral, že jo, nebo jak mohl trefit, že ta pandemie bude vlastně v roce 2020, pandemie pořád berme v úvozovkách, jo, já tomu tak říkám, protože se tomu tak říká, ale samozřejmě, kde to vzal a on prohlásil, že ta data pozbíral z takzvaných konspiračních teorií na webu. No a protože se mu to zdálo zajímavý, tak tu písničku prostě složil. No a de facto v té písničce přespíval scénář současné covidové pandemie, tak to mě tak celkem pobavilo. No a pak je tady jedna zásadní věc a sice zjistilo se, že v podstatě distribuce testů na covid, které dneska běžně používáme, to jsou ty PCR testy, o kterých se neustále vede polemika, jak jsou spolehlivé a podobně a tak dále, tak distribuce testů s názvem COVID-19 Medical Kit, jo, COVID-19 Medical Kit probíhala již od počátku roku 2017 do celého světa.
Ono to tady bylo samozřejmě do jednotlivých zemí, ale bylo to do EU, bylo to do Spojených států, bylo to do Číny, Čína, Hongkong a tak dále. Prostě do těch jako center v podstatě těch jednotlivých oblastí se distribuovaly 100 miliony testů, které měly označení COVID-19 Medical Kit. Když se to podařilo nějakým zázrakem 5. září letošního roku komu si odhalit, tak najednou ve všech těch materiálech se to změnilo na medical kit pro testování čehosi, nevím, jak to bylo, prostě najednou se ten název zázračně vytratil a změnil se na tady tu neutrální podobu a podobně. A všechny ty dodávky byly s podpisem jistého neznámého pana Rothschilda. Tak to bylo takový. Takže já jsem si to neodpustil, já jsem prostě musel tady toto tady říct, protože v těch prvních pořadech jsme o tom hodně mluvili a hodně jsme spekulovali, co ti netopíří a co ty ostatní prostě možnosti toho přenosu a tak dále. A myslím si, že dneska máme v této věci jasno. A když jsem kdysi říkal, jak se to dá vlastně velice snadno porovnat s tím 11. zářím, s tou atmosférou vyvolání strachu a přídatných opatření potom vůči svobodám lidským a tak dále, tak si myslím, že toto je naprosto podobná píseň. Já bych ještě dodal jenom, takže, že já mám tady materiály, k tomu se vracím, co se tady říkal o tom vizionářství dopředu. Materiály ofocené od jednoho našeho posluchače ze záznamu Světové banky, která uvolnila peníze v roce 2018 na vakcinaci COVID-19. To znamená, že to bylo na jaře 2018, když o covidu veřejnost světová vůbec nevěděla a ona už, ta Světová banka, to v podstatě objednávala, jakoby, jo. Takže to je další takový ten, ale ještě jedna věc je, to se vás chci zeptat, pane doktore, co je zajímavé, já jsem dostal materiály z Českého statistického úřadu, které porovnávají, nejeden materiál jsem dostal do roku 2017, do teďka, druhý dokonce, já to děkuji posluchačům, od roku 2011, kde se ty počty zemřelých v tom určitém období těch let minulých a současných nemění. To znamená, že jsou plus minus téměř totožné. To vás ještě doplním. No, A jo, to máte naprostou pravdu a my jsme dokonce právě se zabývali potom porovnáváním právě takových těch kritických týdnů, kdy nám bylo právě sdělováno, že zemřelo tolik a tolik pacientů a že to je prostě nejhorší období vlastně té covidové pandemie a podobně. Tak jestli se nepletu, teď to řeknu s rezervou, ale myslím, že ve 32. týdnu zemřelo dokonce nejméně pacientů za posledních 6 let ve statistikách v podstatě Českého statistického úřadu u nás. Omlouvám se, jestli jsem ten týden netrefil zcela přesně, protože nemám to teď po ruce nebo tak, ale dívali jsme se na to a skutečně se domnívám, že to byl 32. týden, což by byl v podstatě počátek srpna a v té době zemřelo skutečně nejméně pacientů za posledních 6 let v naší národní statistice. Takže ono je dobrý někdy opravdu se podívat jako do těch čísel zpátky a udělat si tu představu tak, jak říkáte. No. Já to mám taky po týdnech, tady to mám asi stejnou statistiku, ale mám to v počítači a teď se k němu nemůžu dostat taky. Ale taky jsem to četl právě, že bylo v některých období dokonce méně mrtvých s covidem nebo při covidové pandémii v uvozovkách, než tomu bylo v letech minulých. Ale další věc, co je zajímavý postřeh, jeden náš posluchač se ptal, české oficiálně napsal mail, v rámci zákona 106 o svobodnému přístupu k informacím, tak má právo se to dozvědět, proč nebyly statistiky za poslední 2 měsíce. Já jsem zjistil, podle toho, co mám k dispozici, že poslední 3 měsíce už nebyly ty statistiky doplňovány. To je přesně v tom období takzvané druhé vlny. Nikdo mu neodpověděl, a to i přesto, že jim to ukládá zákon číslo 106. Takže to jsou takové podivnosti, ale já se zeptám, pane doktore, jak vy se díváte, já takhle to řeknu, v rámci toho, že jsem ohleduplný člověk a nevím, jestli jsem nakažený nebo nejsem nakažený, že to nikdo nepozná, dokud se neprojeví příznaky, ale už jsem nakažlivý, to znamená, že už jsem bacilonosičem,
teďka říkám, jako, prosím vás, vážní posluchači, to říkám akademicky a zatím na mě nic není, nejsem nakažený. Tak nosím roušku. Tam, kde se má nosit rouška. A nosím tu roušku tak, jak se má nosit. Je to speciální rouška, která se na to dává. A nosím to i přes nos. Zeptám se vás. Opravdu ty roušky jsou ochranou těch druhých? Jsou vůbec účinné a neškodí nám? Já se v té roušce, když jsem na nákupu, tak my děláme velké nákupy, abychom tam nemuseli chodit často, tak tam chodíme opravdu jenom za dlouho. Ale já se v tom po půl hodině začínám dusit, protože dejchám vydejchaný vzduch. Jak vidíte vy to používání roušek, pane doktore, jako lékař, jako odborník? No to je věčné téma samozřejmě tady toto, ale jistota je, že prostě ta rouška je určená a zase řekla to skupina lékařů, která potom vlastně sepsala de facto tu petici českých lékařů a podobně, tak to řekla velmi pěkně. Prostě rouška je určená skutečně na krátkodobé užití tam, kde nějakým způsobem je třeba chránit sebe anebo třeba i to okolí, jako jsou operační sály, že jo, jako jsou některá místa, jako třeba speciální oddělení lidí s imunodeficiencí a podobně a tak dál. A tady tu záležitost s covidem, tak to si myslím, že řekla nejhezčí, to řekla asi paní doktorka Peková úplně na začátku toho všeho, kdy prostě řekla, že ta rouška pomůže opravdu v případě nějakých těch projevů jakoby toho covidu, kašle a podobně, ano, kdy ano. Prostě z té dutiny ústní vyletávají ty velké částice, třeba toho hlenu a podobně, které můžou obsahovat tedy větší množství toho infekčního materiálu, tak to je schopná ta rouška zachytit. Takže pokud člověk je nějakým způsobem nakažený a ví o tom, je příznakový, tak samozřejmě prvním opatřením je, že by prostě neměl chodit nikam. Měl by zůstat doma, prostě do té doby, než se nějakým způsobem vyléčí a podobně, měl by zůstat doma a když už teda někam musí jít, tak potom ano, ta rouška asi má v tomto případě smysl, ale rozhodně není všespásná, protože představa, že to nějakým způsobem zadrží prostě všechno a že se nikde nic, tak to je asi iluzorní. No a pro zdravou populaci je to naprosto, naprosto zbytečná záležitost, si myslím. Ano, na paní doktor. Já bych jenom chtěl ještě potom říct, já bych vám to dokonce možná potom i tu pasáž přečetl vlastně z té petice těch zahraničních lékařů, kterou jsem teda mimo jiné taky signoval, která se mně velice líbila, tak tam je to velice krásně popsáno a to jsou odborníci prostě z oboru epidemiologie a veřejného zdraví a podobně, kteří to sepsali a ty to tam, myslím, vystihli velmi pěkně. Tak to přečtěte, jestli to máte po ruce. Tak najdu to, moment. No, takže už to mám. Je to doktor Martin Kuldorf, doktorka Sunetra Gupta, to je z Oxfordu, ten Kuldorf je z Harvardu v podstatě a poslední je člověk složitého jména Bhattacharya a to je člověk ze Stanfordské univerzity, uznávaný epidemiolog, ekonom zdraví, odborník na veřejné zdraví a podobně. Ta dáma je epidemioložka se specializací na imunologii, vývoj vakcín, matematické modelování průběhu infekcí a podobně. A ten první jmenovaný profesor Kuldorf je profesor lékařství, biostatik, epidemiolog, čili všichni z oboru a podobně. A sepsali petici, která už je dneska podepsaná více než 500 000 lidí z celého světa. Podepsalo ji asi 24 000 lékařů z celého světa a podobně. A je tam napsáno, že v podstatě, ať stojíme nalevo či napravo, v podstatě pocházíme z různých částí světa, tak své životy jsme zasvětili ochraně lidí a současná opatření zmrazují různé oblasti společenského života a tak dál. Teď popisují ty negativní dopady a podobně, že jo, to, abych nezdržoval. A udržovat současná opatření do doby, než bude vakcína, znamená způsobit nenapravitelné škody, které neúměrně dopadnou na společensky znevýhodněné vrstvy obyvatel a tak dál. Naštěstí toho víme o viru čím dál víc. Víme, že COVID-19 jsou 1000x víc než mladí smrtelně ohrožení staří a nemocní lidé. Na děti číhá spousta mnohem závažnějších nebezpečí než COVID-19. Nebezpečnější je pro ně i chřipka. No a tady
zdůrazňují, že jak roste imunita celé populace, tak klesá nebezpečí nákazy pro všechny. To je důležitý. To je důležitý, že prostě tak, jak naroste imunita populace, tak klesne nebezpečí pro všechny i pro ty ohrožené skupiny. A vlastně je to chrání ty ohrožené skupiny. A víme, že každá populace nakonec získá skupinovou imunitu, takže dosáhne bodu, kdy se šíření infekce zpomalí a stabilizuje. A získání kolektivní imunity se dá na pomoci sice očkováním, ale vzniká počase i bez vakcinace. A to já tady potrhuju, protože to si myslím, že to je pro tuto záležitost naprosto stěžejní. Naším cílem by proto mělo být zabránit úmrtím a společenským škodám, dokud nedosáhneme skupinové imunity. No ale to znamená ne zavírání doma, ne stané právo, ne zákaz vycházení, ne lockdown a podobně, že jo. Tak, no, takže píšou, nejohleduplnějším způsobem, jak dosáhnout výhody skupinové imunity a přitom minimalizovat rizika spojená s jejím získáváním, je nechat ty, kdo čelí nejmenším rizikům, aby žili své životy zcela normálně a tím, jak se přirozeně nakazí, vytvářeli společnou imunitu pro všechny. Mezitím bychom se měli soustředit na to, abychom co nejlépe ochránili nejvíce ohrožené skupiny. Říkáme tomu cílená ochrana. Opatření na ochranu zranitelných před COVID-19 by měla být hlavním cílem těch, kdo se starají o veřejné zdraví. Taky důležitá věta tady toto. Ano. Pečovatelské domy by měly jako první nasadit personál, který již získal imunitu, a testovat ostatní zaměstnance a všechny návštěvníky. Pracovníci by neměli zbytečně rotovat. Je třeba zajistit rozvážku potravin a potřebných věcí důchodcům, kteří zůstávají doma. Pokud je to možné, měli by se setkávat s příbuznými raději venku než v uzavřených prostorách. Srozumitelná a podrobná opatření se dají zavést také ve vícegeneračních domácnostech, hygienici dokáží poradit. A teď je ten závěrečný odstavec. Za těm, kdo nejsou ohroženi, nechť je okamžitě dovoleno žít zcela normálně. Aby se onemocnění nešířilo lavinovitě, postačí jednoduché hygienické návyky, jako mytí rukou a zůstat doma, když se člověk necítí dobře. No vidíte, to jsme před chvíli říkali. Školy a univerzity je třeba otevřít pro běžnou prezenční výuku. Neomezeně mohou probíhat také volnočasové aktivity jako sport. Mladí lidé bez zdravotních komplikací, ať chodí normálně do práce. Restaurace a další služby, ať mají otevřeno. Umělecké produkce, sportovní a kulturní aktivity se mohou konat bez omezení. Lidé s vyšším rizikem se jich mohou zúčastnit, jak budou sami chtít a cítit, a společnost jako celek se bude těšit ze skupinové imunity, kterou mladí a silní ochrání slabé a nemocné. 4. října 2020. Myslím si, že to mluví za vše. Ano. Já osobně jako jsem jí teda podepsal tu petici, a tato opatření si myslím, že to je návod, tak by to nějak mělo fungovat u nás v naší zemi. Ano, na druhou stranu oni tvrdí, že v podstatě to promořování, takže by přineslo, to říkal pan Hamáček, myslím, takže by to přineslo, ne, to varoval pan doktor Fléger, 10 000 mrtvých a já nevím, takhle že no. Dokola. Ale pane doktore, já jsem si přečetl statistiku z loňského roku, z podzima, kdy byla chřipková v podstatě sezóna. Jako každý rok je na podzim a na jaře chřipková sezóna. Bylo nakaženo 200 000 lidí zhruba. Tam byly nějaký drobný, to si nepamatuju. Pardon, ještě se zeptám, kdy, kdyže to bylo, o kterém období mluvíme. Podzim 2019. U nás. U nás, a bylo tam jo. Asi 200 000 nemocných a bylo tam asi 1480 zemřelých na chřipku. To se o covidu nevědělo. To bylo jenom v té chřipkové do konce roku 2019, to znamená od toho října do konce roku. A za stejnou dobu od letošního roku, co řádí ten covid, tak my máme teď 1057 mrtvých, ale nevíme, jestli umřeli na covid nebo na něco jiného. A to je to, co jste říkal vy. Proč nám neřeknou, proč nedělají pitvy a neřeknou, tito lidé zemřeli na COVID-19 a tito lidé zemřeli na to, k čemuž ten covid mohl přispět. Abychom věděli. A ne všichni jsou na covid. No to je právě ta věc, o kterých jsme se bavili. To je i s tím pálením vlastně těch zemřelých v těch krematoriích a podobně. Teď se říká, samozřejmě ve vtipu nebo z legrace se říká, jestli náhodou
pan profesor Prymula nesprivatizoval nějaký krematoria nebo něco takového, protože je to zajímavý závěr tady toto, ale nicméně to je přesně ono, jako my budeme spalovat nemocné, kteří zemřeli takzvaně na covid, ale my vůbec nevíme, jaké třeba kvantitativní množství toho viru se v nich nachází a jestli se v nich vůbec nějaké nachází. Tady bych zase řekl, že laboratoř paní doktorky Pekové je možná jediná v naší zemi, a teď nevím, nevím tohleto, nevím s jistotou, jestli existuje ještě jiná, ale ta její 100% dokáže kvantifikovat v podstatě množství toho viru vlastně v těle toho dotyčného pacienta nebo toho pozitivně testovaného a tak dál. Ona řekne, ano, je pozitivní, ale taky jak moc je pozitivní, kolik toho viru v sobě má, že jo, a tak dále. A ona říká, že v podstatě u těch nerizikových skupin lidí, že ona se nikdy nesetkala s tak obrovským množstvím vlastně těch virů v těle, v těch tkáních vlastně těch testovaných a podobně, že to jsou tak obrovská čísla, že jí z toho šla hlava kolem, a ty lidi, jak ona se krásně vyjádřila o tom a tak dál, říkal, ten člověk byl veselý a hravý, že jo, že v podstatě neměl žádný problém, a přitom to kvantifikované množství toho viru bylo neskutečné, jako, že jo, takže to je právě potom, to je to srovnání v podstatě. My bychom skutečně potřebovali mít ty pitvy, mít ty důkazy, že ten člověk skutečně zemřel na ten covid, co bylo příčinou smrti, jaká komplikace, mluví se o nějakých poruchách krevní srážlivosti, o nějakých trombotizačních procesech v plicích a podobně, jenomže mi to... No, to jsou všecko věci, o kterých se mluví, ale pokud vím, tak v podstatě bylo provedených opravdu jednotky pitev za celou tu dobu, co vlastně běží takzvaná pandemie covidu a podobně, a nechápu to tady toto, protože samozřejmě pro lékaře je to neskutečná zpětná vazba, neskutečné plus, pokud víme, vždyť to bylo vždycky součástí naší práce, zejména když nám zemřel někdo, o kom jsme nevěděli vlastně, co se stalo, jaká nastala komplikace a podobně, tak ten patolog, řada z nás chodí na ty pitvy prostě se podívat, aby teda viděla, že něco se stalo, nějak jsme postupovali, nějak to dopadlo, ne v souladu s tím, co jsme si přáli, že jo? Tak samozřejmě člověk chce vědět, co se stalo, co nastalo za komplikaci a podobně, proč to bylo znemožněné, nechápu. No. Tomio Okamura tady u mě minulý týden v pořadu, a potom to opakovali na České televizi, řekl, že má k dispozici 3 pitvy zemřelých takzvaně s covidem nebo na covid z Bulovky, než je zakázali ty pitvy, než dostala doporučení, že se nesmí dělat. A tam u dvou těch zemřelých ta pitva prokázala, že nezemřeli, že nebyli vůbec infikováni covidem, i když v úmrtním listě to bylo napsáno. U toho třetího zemřelého, to jsem četl něco. Tak to bylo sporné. Pak to zakázali. Ale já se zeptám na jinou věc. Já jsem četl, že v tom jednom případě, že se ta přítomnost prokázala, že tak, jak to říkáte, že ty tři pitvy, že dvě snad dopadly negativně, ano, a v tom jednom případě, že se ta příčina a souvislost snad prý prokázala. Prokázalo se to, že byl kontaminován tím koronavirem. Ano. Ale ne, je sporné, říkal tomu, já to nečetl, zdali zemřel zásluhou covidu anebo toho onemocnění. Ale zeptám se na jinou zásadní věc. Pane doktore, co říkáte tomu způsobu testování, že vám strkají ten klacek s tou vatou až pomalu do mozku? Já mám známé dva případy, to jsou moji známí, já jsem to potom nepátral. Jeden je váš kolega lékař, dětský lékař, který byl, protože přišel do styku s těmi nemocnými dětmi, tak byl na tom testování, a od té doby, včera jsem s ním hovořil, mi říkal, že mu zaprvé z té nosní dírky neustále už víc jak 14 dní vytéká nízkomošní mok a slzí mu oko. A včera shodou okolností jsem mluvil s dalším naším společným známým, který to absolvoval také, ale převčírem, se stejnými následky. Vytejká mu z té nosní dírky neustále něco a slzí mu oko.
Je tohle to, pane doktore, vůbec možné, že by poškodili nějak tu přepážku, anebo by to nešlo testovat nějakým ličtějším způsobem? No, je to možný, zcela jistě to je možný, protože tady ta komplikace nastává zcela běžně v případech, kdy se snažíme třeba nějakým způsobem nasondovat třeba dýchací cesty pacienta přes nos, jo, nebo se zavádějí různé sondy, že jo, právě ty kanily a podobně, tak toto je jedna z věcí, na kterou se musí dávat velice pozor, protože tam mezi tou dutinou nosní a mozkovou částí lebky je v podstatě taková slupička, to je opravdu slupička, která se říká lamina cribrosa, a to je takový chips, se dá říct, křehký, tenký prostě plátek kosti, který v podstatě nepotřebuje příliš mnoho násilí, aby se skutečně tam člověk nějakým způsobem nabořil nějakou tou kanilou nebo čímkoliv jiným. A když jsem viděl některé ty záběry z toho testování, tak já bych se tomu vůbec nedivil. Já teda nevím, co je smyslem toho, tomu člověku to nacpat až teda do, až k lamina cribrosa, tu testovací štětičku, tomu nerozumím, ale viděl jsem to, že to tak zřejmě asi probíhá, protože někteří ti lidi, kdyby mohli, tak by byli o metr větší, když jim to do toho nosu zasouvali a podobně, takže že ta komplikace může nastat, to bych podepsal. Takže jestli se to stalo, to je teda nešťastná věc, protože tam samozřejmě hrozí těžké infekce potom mozku a podobně přes tu porušenou bariéru, že jo, a tak dál. A zvlášť pokud by tam skutečně byl výtok mozkomyšního moku, no tak to není vůbec žádná legrace. A já osobně jsem prohlásil, že já kdybych musel být testovaný, tak já tento typ testu v žádném případě absolvovat nebudu. I kdybych měl dojet kamkoliv jinam na nějaký jiný typ testu a měl jsem si ho zaplatit, prostě tak já tady ten styl toho testu odmítám, to za prvé. Já taky. Z hlediska provádění té techniky a tak dál. A pak je tady ještě jedna věc, když už jste to nakousl, ty testy. Já jsem vlastně říkal, že jo, ty testy se distribuovaly v podstatě už kdysi v roce 2017 s nápisem COVID-19 Medical Kit a oni byli v podstatě vyráběny z materiálů vypěstovaných v laboratoři takzvaně in vitro, což znamená ve zkumavkách. A oni, ty výrobci těch testů v podstatě nikdy nepoužili a nemají k dispozici žádnou tkáňovou kulturu, která by nějakým způsobem zohledňovala tu aktuální situaci té nákazy, že by z těch tkání byl izolovaný, že by byl izolovaný ten vír a podobně, na základě kterého by se potom následně vytvořily ty testy. Takže všechny ty materiály, ty podklady v podstatě k výrobě těch testů jsou vyrobeny v laboratoři těch výrobců těch testů, takzvaně, jak říkám, in vitro, takže to nemá s realitou v podstatě nic společného, takže podle toho by teoreticky mohla vypadat i ta spolehlivost. Tady já právě nemám úplně přesná data, já tady mám takový ty zkazky, který jsem slyšel od různých lidí, pacientů, známých a podobně, kdy prostě teď chci ověřit jeden teda ten případ detailně, protože ten se týká lidí z mýho okolí, prostě blízkých a podobně, kdy člověk, manžel mojí kamarádky, prostě stál ve frontě na testování a protože měl nějakou důležitou věc, zaregistroval se, stál tam 2 hodiny, nic se nedělo, tak odešel prostě z té řady a přišel mu pozitivní výsledek testu na COVID. Ano, tak, znám takové případy i z dopisů nebo mailů našich posluchačů. No, já to nemůžu zatím potvrdit, já se určitě budu potom pídit, protože konečně je to něco z okolí, kde můžu nějakým způsobem se jako dopídit až k samotné té podstatě té věci, ale jestli to takhle je, tak samozřejmě já mám vážné pochybnosti i o spolehlivosti právě těch testů, protože dějou se věci všelijaké, protože tak těžce nakažlivá záležitost, jako je COVID-19, že jo, a my máme jenom v práci jeden takový případ, nebo dva, už vlastně teď dva, a v mojí obci, ve které žiju, tak další 2 rodiny, že jo, kdy prostě poměrně zásadní příznaky chřipkovité, že jo, měl ten dotyčný a tak dále, potom se nechal testovat, byl pozitivní,
Skutečně mu ten test vyšel opakovaně pozitivní. Strávila ta rodina spolu v jednom případě celý víkend a v druhém případě, a to se nějak neizolovali, že jo, a v druhém případě minimálně 24 hodin a nikdo z té rodiny, nikdo jiný z té rodiny neonemocněl, nebyl pozitivně testovaný. Jo, takže je to zvláštní prostě. Pane doktore, no. Máme 20. hodinu, my si teď dáme 4 hodinky přestávku a potom budeme pokračovat, ano? Mm-hmm. Takže zůstaňte připojen, ve 4:15 si zase ozvu. Ano. A my si teď dáme pár písniček. Je po přestávce, já volám pana doktora Marka Obertela, slyšíme se? Ano, jsem na příjmu. Ještě jednou dobrý večer, pane doktore. Také dobrý večer, ještě jednou. Protože tady mám opravdu hodně otázek, tak s nima začneme hned na vás. A upozorňuji, vážení přátelé, protože těch SMSek přišlo neskutečné velké množství, že budu brát jednu SMSku, jeden telefonát a prosím o stručné otázky, aby jsme toho pobrali co nejvíc. Tak, dobrý večer, pánové, co říkáte na šílence Flégra? Takový mega nástup stejně rychle zmizel. Možná má strach z toho, že bude obviněn ze šíření poplašné zprávy. Děkuji za odpověď, Monika. A co bylo konkrétně na mysli teda? Že jak prohlásil, že bude ještě hůř? Ano, že budou tisíce mrtvých. No, já myslím, že už jsme to řekli. No, tam v podstatě je to tak já bych ho přidal do té plejády Hamáček Primula a je to prostě ta manipulace strachem. Já nevím, z čeho v podstatě vychází, zřejmě asi z té špatné statistiky a podobně, ale já osobně mu nepřikládám vůbec, já popravdě nevím, on je myslím nějaký parazitolog nebo něco takového, nebo já myslím, že něco podobného, že s oborem nemá nic společného a kde na ty svoje statistiky přišel, to já teda popravdě řečeno nevím a neberu ho vážně, asi tak. No, tak, tisíce mrtvých, kontejnery plné mrtvol, ano. To je prostě stejná retorika a nezastávám toto stanovisko, rozhodně ne. Já také ne. A druhá věc, další otázku. Ptá se posluchačka Zuzana, co říkáte na to, že například v Německu a v dalších státech musí občané nosit roušky i venku? A já to k tomu dodávám, pane doktor, se ptala posluchačka Zuzana, a dodávám, že já se dívám na automobilové soutěže na YouTube a opravdu jsem viděl, že ti diváci v tom roce 2020 tam stojí na těch polích a na těch veřejném prostranství, jsou tam daleko od sebe a všichni nosí roušky, ať už se jedná o Německo, o Itálii, dokonce o Dánsko jsem viděl jednu tu soutěž. Co říkáte tomuhle tomu, že to nosejí ty lidi i venku a u nás zatím to je jenom zakázané u těch zastávkách, na těch zastávkách autobusu a tramvají a tak dále? No tak zaprvé bych tady řekl u toho jednu věc, že všimněte si, jak ruku v ruce jdou ty opatření prostě napříč evropskými zeměmi. To je až dojemné, prostě jak se ty země vlastně na té technologii toho té manipulace s těma lidma shodují, protože vždycky, když něco udělá jedna země, tak v zápětí druhá, pátá, desátá. Dneska se dokonce už shodly ty země Evropské unie i na uznávání toho pověstného takzvaného semaforu a podobně. A měli tam nějaké, vím, že tam byly nějaké drobné rozpory v takových poměrně nepodstatných věcech, což mě vcelku pobavilo. Ale na semaforu se shodli a já se domnívám, že my budeme brzy konfrontováni úplně ze stejnou věcí, že tak, jak ve středu zítra tedy se nám změní spousta opatření do té podoby, která už opravdu zavání prostě nějakým protektorátem a staným právem, tak si myslím, že my se dočkáme i těch roušek venku. Ale tady je právě potřeba, toto je přesně to, co už spadá do té kategorie prostě té revolty těch obyvatel. Já si myslím, že tohle bychom měli jednoznačně bojkotovat tvrdě a všichni prostě v těch venkovních prostorách nosit roušky a
tak jak jsem četl vlastně to prohlášení těch lékařů, v podstatě těch zahraničních z té petice, tak to je jediný skutečně rozumný princip. Tak, takhle je potřeba to dělat. Roušky venku pro zdravé lidi nebo pro mladé nerizikové skupiny a podobně je prostě holý nesmysl. Další to je dotaz. Můj názor. Zdravý Vlastík ze Severní Moravy. Co, pánové, říkáte na tuto zprávu? Polský vicepremiér Kaczyński dnes pohrozil, že Varšava bude vetovat konečné schválení finančního balíku pro země Evropské unie, pokud Brusel nepřestane Poláky vydírat, a dodal, cituje, budeme bránit naši identitu, naši svobodu a suverenitu za každou cenu. Nedáme se terorizovat penězi. To je při té otázce těch toho nové snahy Evropské komise nacpat do zemí V4 ty migranty. No, to souvisí i s tou iniciativou té Jourové a Lajenové v podstatě, jak chce sankcionovat ty země za různé neplnění, že jo, a za, tuším, tam se jednalo, myslím, o nějaký ty, co to bylo, nějaký ty problémy s těmi problematickými weby a tak dál, že jo, cenzura a podobně. No tak to je v podstatě Poláci v tomhletom, já klobouk dolů. Já ve srovnání s tím, když náš pan prezident se nějak, bohužel, nevím, co se mu stalo, ale naprosto změnil retoriku a začal mluvit o drakonických vojenských opatřeních a o válce, jak jsem říkal na začátku, tak ve srovnání s tím tohleto prohlášení polského prezidenta tleskám. Podobném duchu hovořil i Viktor Orbán. Ano, samozřejmě, to je další věc. Další věc. Tam já mám trošičku takovej divnej pocit u toho Maďarska, ale možná je to jenom takový, že člověk slyší trávu růst, ale tam já mám malinko trošku pocit, jestli tam přece jenom není úplně, že jestli tam není zbytečně třeba trošičku vyhraněný ten maďarský nacionalismus, protože přece jenom se tam objevily takový některý zbytečný, podle mého názoru zbytečný fráze na adresu právě těch okolních států a menšin a podobně, což si myslím, že si mohli odpustit, ale jinak výborně, za mě taky v těchto otázkách. Ano, oni Maďaři pořád mají ty velmocenský taky takový choutky a v podstatě se tam objevily nároky na to jižní Slovensko tam, že jo? No v podstatě, když by to člověk řekl, to, co zaznívalo z úst některých těch představitelů, tak to byly nové Uhry, že jo? Tak, ano. Tak nějak jako mně to přišlo. Tak další dotaz. Ale dobře, no tak. Každý je nějaký, ale jinak v podstatě zaplať pánbu za Orbána pro Maďary. Dobrý večer. Počet případů nemocných lidí, pro který se vyhlašuje epidemie, je pro každou nemoc jiný. Nikoliv 2000, to je pro chřipku. Záleží na trendu závažnosti, nakažlivosti nebo úmrtnosti. Pepa z Liberce. Tak co říkáte na to, že na každou nemoc... No, to je sice pravda, ale já právě tady používám ty čísla té chřipky, protože já si myslím, že co se týče právě virulence jako takové průběhu toho onemocnění, symptomatologie, možnosti léčby a tak dál, tak to jsou naprosto srovnatelné věci. Tady se operuje s čísly 1800, bylo oficiálně uvedeno v nějakých materiálech ministerstva zdravotnictví. Vím, že měl 1800, pak už dokonce jsem viděl čísla 1400, 1600, ale já si myslím, že tady můžeme naprosto v klidu použít ty čísla pro chřipku. A navíc je to i vhodné právě na to porovnání vlastně těch statistických dat, takže za mě si myslím, že je to správné měřítko. Jistě, protože to by se mohlo taky vzít statistika smrtnosti u eboli, že jo? Tam je to no taky nebo jinak u hemoragické horečky, kde je 90%, že? Ano, takže to, ano. No. Tak jdeme dát další otázku. Vážený pane Kapale, opět super. Chtěl bych jenom dodat, že pan Primula chce za každou cenu vydělat na svých vakcínách. Je vlastně propojen s Billem Gatesem a proto se snaží o povinné očkování. Teďka, ale já to dočtu příště, teďka vemu nejdřív telefonát a potom se vrátím k té SMS-ce. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Slyším vás, ano, dobrý večer. Můžeme povídat, můžeme hovořit. Tak, mám tu zásadní zprávu, kterou jste možná nezaregistrovali, ale dnes v 11.25
A já jsem se nepředstavil, Zdeněk Brnovenkov, už jsme mluvili ty vtipy o těch pejskách. Tak jasně, dále, jasně, ano. Víte, no, na ČT24, která normálně lže, jak jsem říkal, tak tam byla zpráva, která už se neopakovala z Paříže, z Francie, kde byl velký útok na policejní stanici. Takže na ČT24 11.25 velký útok na policejní stanici a má v tom smyslu i jako vystoupit Macron, aby to dal nějak na pravou míru. Policisté si stěžují, že nemají žádné prostředky, jak tomu čelit. Čili váš host, pan doktor, jednak jste se bavili o koronaviru a také o bezpečnostní situaci, tak by se k tomu mohl vyjádřit. Já to mám nachystané na televizi a mohl bych vám to pustit, tu zprávu, a nechci zdržovat, nevím, jak tedy, že si to vyhledáte sami třeba. Já jsem to zaregistroval, už jsem to četl a je to už třetí útok na policejní stanici. Minulý týden tam byly dva další podobné útoky na policejní stanice. No, oni prostě stříleli dokonce takové nějaké dělobuchy proti té budově. To byly úplně raketový útok. Hořelo tam, jo, a takže zdá se něco... Říkám, je to už třetí útok na policejní stanici. Dobře, díky za informaci, pan doktor se k tomu vyjádří. Poslouchejte. Děkuji, mějte se. Zdravím všechny posluchače. Naschledanou. Tak, pane doktore. No, já jak jsem předeslal, tak já dneska nemám úplně zrovna dobrou situaci, jsem neměl na sledování zpráv, protože co jsem nestihl během cesty na mobilu prohlídnout ve vlaku, ty novinky v podstatě, které se odehrály a tak dál, tak nevím, ale ten útok jsem zaznamenal a mimochodem já jsem vždycky tvrdil, že pokud začne někde v Evropě zásadní problém, takže to bude ve Francii. To si myslím, že jsme dokonce i tady u vás v nějakém pořadu hodnotili to riziko těch občanských válek v podstatě v Evropě. A já jsem vždycky říkal, že prostě já osobně vidím ohnisko vzniku těchto problémů právě ve Francii, protože má to logiku, že jo? Má to logiku jednak v etnické skladbě, má to logiku v tom, co se v poslední době ve Francii dělo. Takže ty požadavky vlastně těch demonstrujících většin, ty uspokojeny samozřejmě nebyly a ani uspokojeny být nemůžou, protože situace Francie není nijak růžová, ekonomická a podobně. No takže v podstatě je otázka, já nevím přesně, jestli se zjistilo přesně, co za skupinu to bylo dnes třeba, ale vím, že ty první útoky proběhly tuším 3 dny zpátky, 10-11 nebo tak nějak. Takže a byli jako to, pro mě... Byli to migranti, to přiznala francouzská strana, že to byli migranti. No, takže předešlé útoky, v tom případě to zapadá do toho, do toho, co jsem si vždycky myslela, co očekávám. Bohužel pro nás, my bychom si z toho měli vzít v podstatě poučení a varování. A to je třeba, to je přesně vlastně důvod, proč de facto, nebo jeden z důvodů, proč v podstatě existuje domobrana u nás. Ano. Jo, protože to jsou přesně věci, které v podstatě nemůže vyřešit policie a podobně, protože vidíte to, i ve Francii se stane takováhle záležitost a podobně a předpokládám. A bylo to tentokrát zase na nějakých předměstích jako pařížských, nebo bylo to bylo někde? Myslím, že to bylo v Paříži, ale já přesně... Bylo, že? No, tak mimochodem, já jsem kdysi dával pro srovnání jako takový údaj, že v podstatě pařížská policie má téměř tolik policistů, jako má celá Česká republika. Jo, a pokud prostě není schopná to de facto zvládnout, tak potom tady se jednoznačně naplňuje to, co jsme vždycky tvrdili, že v podstatě, jakmile dojde k nepokojům tohoto typu, tak prostě nemůžeme spolíhat na to. Naše policie je dimenzovaná na normální, standardní, já to řeknu tak nějak, mírovou situaci a podobně, ale v okamžiku, kdy dojde k podobným záležitostem, tak prostě neexistuje, že by policie tady tu záležitost zvládla. Vidíte, že ji nezvládá ani tam. Takže no, oni francouzští policisté mají přísný zákaz střílet do těch, co je napadnou. Proto mají ten problém. Oni nesmějí použít zbraně proti těm útočníkům. Což je paradox. To je bohužel,
To je bohužel teda jako chyba toho systému, a myslím si, že tak jako u nás říkám, že jsou věci, proti kterým by se měla veřejnost už opravdu jednoznačně a tvrdě vymezit, tak podobně v podstatě bych viděl tady toto. Jako pokud se tvrdí, že se tam střílí dokonce z minometu, jsem viděl nějakou zprávu z těch předchozích útoků a podobně. Nevím, jestli to tak bylo nebo nebylo, ale viděl jsem někde na Arfě, myslím, zprávu z té předchozí záležitosti, a bylo tam řečeno, že tam dokonce použili minomety. No tak já nevím, na co tady kdo čeká. Jako, no právě. Tak já se teď vrátím k tomu dotazu. Takže tady posluchač ze Severní Moravy, že bych chtěl dodat, že Primula chce za každou cenu vydělat na svých vakcínách. Je vlastně propojen s Billem Gatesem a proto se snaží o povinné očkování. Věřím, že k tomu nedojde. Vláda to podporuje, asi se na tom také chce přiživit někdo. Proto je také zákaz spalování mrtvol, aby se pravda nezjistila. Tady je to špatně napsáno, to není zákaz, no, to je naopak, příkaz. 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 No. Poslouchej ze Severní Moravy. Má být. Tak. Ano, tak o tom se v podstatě hovořili, ale taky zeptám se jinak na základě tohoto dotazu. Podívejte se, jak se dlouho tahne, teď je to sice koronavirem potlačené, ale jak dlouho se tahne a kvůli tomu vzniklo milion chvilek, napadání premiéra Babiše, byť nejsem jeho fanouškem vůbec, za střet zájmu. A jak to, že nevadí, že pan ministr zdravotnictví Prymula je ve střetu zájmu jako hrom, protože má firmu na obchodování se zdravotnickými potřebami. Takže kdo ví, jestli si nepřihřívá vlastně vědělečnou polívčičku. Tak já na tomto místě řeknu to, co jsem v podstatě napsal do poměrně svého širokého komentáře k petici českých lékařů v čele s profesorem Pirkem, protože ta mě trošku vzala vítr z plachet, ale jsem velice rád, že vznikla, protože já jsem v podstatě měl připravený už v podstatě dopis pro profesora Prymulu, který je mým o 2 roky starším spolužákem z Lékařské fakulty Univerzity Karlovy v Hradci Králové. Znali jsme se velmi dobře a já jsem ho měl za slušného člověka, ale o jeho aktivitách jsem samozřejmě do současné doby nic nevěděl, ani jsem se o to nějak nezajímal, nebo respektive do doby, než byl odejitý z funkce vlastně ředitele fakultní nemocnice v Hradci Králové. No a fakt je, že skutečnosti, které potom vyplynuly na povrch, tak mě bohužel přesvědčují o tom, že zřejmě bude schopen, nechci říct všeho, ale že bude schopen určitě teda se na takovéhle lukrativní záležitosti, jako je třeba vakcinace celého národa, tak jak pan Gates chce ovakcinovat celou planetu, že jo, a podobně, takže by se na tom určitě rád podílel, protože on je vlastně takový poloviční epidemiolog a on je v podstatě vakcinolog. Oni tam celkem s dobrým úmyslem kdysi na Vojenské lékařské akademii v Hradci Králové založili takovou skupinu v rámci jedné katedry, která se v podstatě zabývala cestovní medicínou, a začali vlastně očkovat lidi, kteří vyjížděli do zahraničí, a začali prostě sledovat jako ty dopady vlastně té vakcinace, jestli to bylo v pořádku, jestli měli nějaký problémy a tak dál. Byla to podle mě celkem čistá záležitost, no ale samozřejmě se to postupně zvrhlo v takový ten vakcinologický biznis a já se obávám, že mu propadl velmi silně, protože i ta firma, která v podstatě následně vznikla v režii takzvaně té jeho dcery, v podstatě no, tak to jsou data, která jsou velice, velice alarmující, a já osobně jsem o něm ztratil jakoby dobré mínění za tohleto, protože to skutečně tehdy to nebyl střet zájmu, tehdy to byl normální tunel, že jo, no a dneska je to těžký střet zájmu, no. Ano, takže taky je to zvláštní. Taky si myslím. Tady další dotaz. Zdravím pana Kapala a pana doktora. A prosím o váš názor na trest pro Mariana Kotlebu, Radek Zimčík z Valmezu. Tak, pane doktore, určitě jste slyšel, že předseda to slovenské lidové straně, naše Slovensko, dostal 4 roky a 4 měsíce natvrdo. Samozřejmě se bude odvolávat, ale co tomu říkáte? Odvolávat?
No tak já hlavně co já teda jako samozřejmě nevidím panu Kotlebovi do hlavy, já jsem byl jeho fanouškem v řadě věcí, které říkal a dělal a podobně, protože samozřejmě to mělo nádech pro národní a podobně. Některé jeho výstřelky v podstatě si mohl třeba odpustit, protože třeba ho to na něj vrhalo zbytečně špatné světlo a podobně. Na druhou stranu možná ta voličská základna se mu tím nějakým způsobem zvětšila, nevím, nedokážu posoudit, ale co je hlavní tady u toho, jestli do toho můžu já takhle laicky nějak prostě vstoupit, tak já si myslím, že odsoudit někoho za 14 a 88 prostě na 4 roky a 4 měsíce je prostě jako poměrně síla, protože máme tady ve státě daleko závažnější prostě záležitosti, které jsou naprosto neoddiskutovatelné, a jestli Kotleba někomu věnoval 1488 eur a soudkyně si to vysvětlila jako nacistickou symboliku, tak se mně zdá, že to přece jenom je trošičku na vodě. No, asi tak to vidím. Jako ten trest 4 roky, 4 měsíce mně přijde poměrně na základě těchto důkazů mně přijde poměrně neadekvátní. Ano. A já to vidím naprosto jako politický proces, protože se ta Mariana Kotleby strana nehodí do současné politiky prosazované prezidentkou Čaputovou. A přesně jako vy, i já mám vůči Marianu Kotlebovi a jeho výrokům, některým výrokům mám opačný názor nebo kritický názor, a to nejenom k těm mediálně prezentovaným, ale i těm výrokům, které řekl mě osobně, protože jsem se s ním několikrát osobně viděl. A takže, ale toto je naprosto jednoznačně politický proces. To souhlasím. Tak já bych poprosil toho zvolajícího nebo tu volající, aby zavolal znova, protože jsme teďka hovořili, tak jsem to nemohl vzít. Teď je vemu další. Dobrý večer. K tomu testování mě vadí nejen to šťourání v mozku, ale i to. Takže já vemu ten telefon. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, stand-up z České Budějovice. Zdravím pana Brta. A já mám jenom takovou, to, co jsem zaslech, než ještě v létě to bylo na mainstreamu, že pan doktor docent Konvalinka, který má každý čtvrtek s paní Tachetí, tam má ty hrůzy o covidu, a tak tam dokonce jednou řekl, že zdravý jedinec by se měl úmyslně infikovat koronavirem a mělo by se na něm testovat ta vakcína. A teď už mluví o strašný hrůze a jak to bude, jak to lidi decimuje a tak dále. Mně to připadá, jako kdyby už neviděli, kam až zašli, a teď už to nemůžou prostě pustit. A otázka moje je, jestli ta rouška, která je použitá, není v kategorii biologický odpad, a nemělo by se s ním jako zacházet jako s biologickým odpadem, protože v nemocnicích to lékaři po operaci hážou a musíte to biologicky zlikvidovat. Nebo je to tak, nebo to tak není. A jinak děkuju, pánové, pěkný pořád. Taky, naschle. No, jestli to má mít smysl celý, tak to tak je, jak říká posluchač. Já pana Konvalinku jsem nějak neregistroval, teda to se přiznám, že to nevím teda, ale pokud říkal, že by se zdraví měli promořovat, tak s tím se dá souhlasit, to je vlastně to stanovisko, které jsem četl a které si i já myslím, že stejně nás to všechny čeká. Předtím prostě buď ten virus zahyne, jako teda poslední stanovisko paní doktorky Pekové je, že při pozorování pod mikroskopem zjistila, že vlastně když osekvenovala v podstatě ten současný virus, který tady máme teď, takže slábne a ona mu prorokuje brzký zánik. Možná taky proto tak kvaltují ti naši představitelé, aby se stihli ty cíle, které je potřeba splnit, teda nevím, to je, ale každopádně buď zahyne, anebo tady prostě není jiná šance, než se prostě promořit, prodělat to bezpříznakově nebo s drobnými příznaky, pokud se jedná o tu zdravou
nezatíženou populací a podobně. No a samozřejmě, jak jsem tam četl, vlastně ta kolektivní imunita té populace bude chránit i ty slabé a nemocné, takže v podstatě s tím bych souhlasil. Jestli na nich testovat vakcíny, tak to rozhodně ne teda. To bych teda nedoporučoval a to bych, já osobně bych teda nikoho na takové testování neposlal. Tak, jo, a ještě k těm rouškám vlastně. On se ještě posluchač ptal, jako takže určitě ta rouška je biologickým odpadem, pokud teda máme jako přistoupit na tu platformu, že nás chrání proti, nebo že chrání to okolí vlastně proti covidu tím, že my do toho vlastně ty choroboplodné zárodky neboli viry a další, samozřejmě tam nebude jenom ten covid, že a tak dále. Říká se, že po nějakých pár hodinách používání té roušky, že to je taková slušná Petriho miska, protože je tam vlhko, je tam teplo, že jo, jsou tam všechny ty patogeny a tak dále, takže je to pravda, takže samozřejmě je to taková bakteriologická zbraň, takže měla by se likvidovat ideálně samozřejmě spálením anebo vhozením do biologického odpadu, ale jak to chcete doma realizovat, že jo? Takže to je prostě zase takový, to ťukl zase na hlavičku posluchač takovýmu dalšímu locus minoris, který to má. No. Ono se taky, já nevím, doporučuje, že se mají po použití ty roušky vyprat v co nejteplejší vodě a velmi teplo žehličkou vyžehlit, aby se tam všechno zničilo a teprve pak se to má použít znova. Ale já jsem pochopil, že on mluvil o těch jednorázových rouškách, protože jo, jednorázový. Jak říkal, že lékaři to vyhazují, že a tak dál, takže já jsem pochopil, že myslí jednorázové. Ty textilní, pokud jsou teda udělány skutečně z nějaké takové té tkaniny, která má smysl, protože bojkot rouškování některých lidí spočíval v tom, že si je ušili ze záclony, tak tam je to samozřejmě jedno. Ano, co s tím dělají, ale pokud je to kvalitní rouška, teda látková, tak samozřejmě ano, vyprat, přežehlit určitě, jo, to je v pořádku, ale já myslím, že on mluvil o těch jednorázových. Ano. No. Tak máme další telefonát. Dobrý večer. Slyšíme se? Dobrý večer, Martin z Prahy. Dobrý večer, pane Kapale. Ano, slyšíme se? No, halo? Vás není skoro slyšet. Halo, tak já to zkusím takhle, bude to? No, povídejte, už je to lepší. Halo? No, slyšíme se. Jo, já to mám přes ten free, tak jsem nahnutý k mikrofonu. Martin Praha, dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane doktore. Já bych chtěl, jestli můžu, pane Kapale, je to pozvánku 20. října na Staroměstském náměstí, teďkom bude zase nějaká demonstrace proti těm nařízením vlády, jo, byli dříve na Palackého náměstí, teď se to přesouvá na Staroměstský náměstí od 14 hodin. To bych chtěl, když tak od pana doktora, jaký na to má názor na ty demonstrace, protože já si myslím, že je potřeba vyslovit nějakou nedůvěru, nebo že se prostě těm lidem to nelíbí, už to máme. A pak bych chtěl jenom krátce k tomu Kotlebovi. Ono, když to má 4 roky, 4 měsíce, tak ono je to vlastně 44. Tak a teď jste nám vypad. Už se neslyšíme. Tak já... jako zajímavý, jo. A mě slyšíte ještě? No ale přerušovaně, tak to budeme muset ukončit. Takže tady pán už nás neslyšel, takže co říkáte na to, že, na tu akci. Že to bylo taky symbolický. No, tak, tož to mě ani nenapadlo, nějako, ne. ale je to zajímavý postřeh. No. Nevím, co bych k tomu dodal, ale je to zajímavý postřeh. No. Každopádně 4 roky, 4 měsíce, 44. Ale spíš se vrátím k tomu prvnímu dotazu, který měl o té akci 18.10. Já shodou okolností jsem dostal na tu akci pozvání od jednoho z organizátorů, který v podstatě tu akci organizuje asi už po několikáté a podobně, abych tam nějakým způsobem k tomu něco taky řekl a tak dále. A ono to samozřejmě budou provázet problémy, protože za současného stavu je otázkou, oni mají celkem, ten tým má celkem dobrou právní podporu, takže právníci zkoumají teda všechny možný pro a proti té akce, jakým způsobem se k tomu postavit a tak dále. Zatím byla převaha názoru, že to prostě uspořádat půjde.
V tom původním nařízení vlády bylo shromažďování při vyjadřování občanské nespokojenosti do 500 osob ve skupinách po 20, 2 metry od sebe, tak to tam bylo charakterizováno, že jo, a podobně. Nevím, na kolik se cítí, ale myslím, že tam bylo víc lidí než tolik, takže by byla otázka, jak by to bylo dál, ale já jsem si říkal, že za této situace, prostě, která nás od středy čeká, že by se to mělo uskutečnit za každou cenu, tato akce. Já zatím nevím ještě úplně přesně ten tematický náboj té akce, samozřejmě akce proti opatřením na proti šíření koronaviru, to je jasný, ale já jenom tak ještě bych chtěl trošku šířeji pojmout, čeho se to bude přesně týkat, aby se to potom nezvrhlo v nějakou demonstraci proti Babišovi a podobně, to bych jako nerad, jakkoliv stejně jako vy říkám, že nejsem jeho voličem nebo skalním příznivcem a podobně, to vůbec ne, ale jako na takovou akci bych zcela jistě nechtěl jít. Já bych se skutečně chtěl omezit pouze a jen teď na to, co nám aktuálně hrozí a co hrozí devastaci našeho národa, naší národní ekonomiky a podobně. A to je právě tady ta problematika. A pokud by se to mělo konat nebo hlavním tématem by byly tyto věci, tak si myslím, že by se to uskutečnit mělo. A dokonce bych byl rád, kdyby se podařilo tam dostat co nejvíc lidí, i kdyby jich tam bylo 50 tisíc, tak si myslím, že by to bylo úplně optimální. Otázkou je, jestli ta akce vůbec proběhne, protože já jsem s tím organizátorem dneska dokonce i mluvil a bylo mi řečeno, že nějaké problémy tam vyvstaly a měli mít dneska poradu, jak se to teda nějakým způsobem nakonec vyvrbí a já bych se to měl dozvědět zítra kolem poledne. Takže nejsem schopný teď říct, jestli to bude, jestli teda nějakým způsobem se toho budu účastnit. Pokud ta akce proběhne, pokud bude zaměřená skutečně proti tady té devastační politice antikoronavirové, tak určitě bych rád se té akce zúčastnil a myslím si, že by ta veřejnost měla dát najevo, že prostě takhle už ne. Že mohla by se ta akce jmenovat a dost. Tak já o tom nic nevím, doufám, že mi někdo pošle nějaký materiál k tomu. Další otázka, dobrý večer, k tomu testování. Mě vadí nejen to šťourání v mozku, ale i to, že nevím, kdo v tom skafandru je, zda má příslušné zkušenosti. Vypadá to, že je spíše zajímají naše mozky, píše paní Ivana. Tak... No, já můžu mluvit pouze za region, kde vím, kdo v těch skafandrech je, protože tady v tom našem regionu ty odběrový centra znám a tam jsou skutečně sestry. To můžu paní uklidnit, že prostě tam jsou opravdu teda sestry, které většinou z některých oddělení, které k tomu mají blíž, tady k těm záležitostem a tak dál. Pak už někdy, když nejsou lidi, tak to dělá v podstatě kde kdo. Už to zdaleka není tak, že by to vyšetřovala jenom hygiena a podobně, ale vždycky je to, aspoň teda tady v naší oblasti, je to vždycky jenom zdravotnický personál. Jako nepodezříval bych tady ty lidi, kteří vlastně provádějí ty odběry z toho, že by jako cíleně chtěli tomu probantovi ublížit, ale bohužel, jestli mají ten postup nadiktovaný takový, že musí tu štětičku zastrčit až kamsi do mozku, no tak ten hloupější to prostě tak udělá, no tak to už se, to je bohužel smůla, no já říkám znovu, já bych na tenhle ten test pravděpodobně asi nešel. Já bych na to nepravděpodobně, ale určitě nešel. Nebo tak. Tak. Další telefonát, dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím pana Obertela, skvělej pořád, se vším souhlasím, teď jenom potvrdím, že už jsem to říkal předtím, že by mě nikdo nedostal na nějaký tenhle test a ono, když si to člověk poslouchá a dává si to dohromady, tak podle mýho názoru bude všechno globálním cílem přejít na bezhotovostní platby. Jo. Nejen. Ty lidi prostě donutit. No a to bude změna toho systému, protože tím pádem se staneme úplnými otroky. Protože pak jenom tím zmášknutím, jak jsme se tady bavili toho tlačítka, vám vypnou účet a nekoupit ani šťávu. Takže tohle podle mě je všechno cílem týhletý globální šarády. Mimo a jiné, Pepo, oni jsou ještě další, ale o tom si zase někdy jindy. Takže jo, díky moc. Naschledanou. Tak v podstatě je to tak, že jo? Je to tak, není k tomu co dodat. Není no, k tomu to je... co dodat, ano. Tady je další... to jeden z důsledků. Jeden je, ano, jeden z cílů. Dobrý večer, ano. Poprosím komentář k Apple
e-rouška, kterou už hlavní hygienická rada žádá instalovat přímo prostřednictvím SMS, je patrné, že mají velmi dobré informace o tom, kdo má jaký telefon a podobně. Zajímá mě to i v kontextu toho, že jsem přesvědčen, že testy a data z nich odvozená jsou, promiňte mi, na hovno. Známá měla několik dní učebnicové symptomy, horečka 39, ztráta chuti, čichu, která trvá i po zotavení, a test byl negativní, tedy žádné trasování, nic. Díky, Jirka z Pardubic. To jsou komentář k těm elektronickým rouškám, k tomu, já tomu říkám šmírování. No, já teď nevím, z které strany to uchopit, ale prostě pokud se budeme bavit o aplikacích typu e-rouška nebo aplikace v mapy.cz a podobně, tak já, ale to je samozřejmě můj názor, já tady toto tvrdě a plošně odmítám. Já jsem dokonce v době, kdy se měla aktivovat ta aplikace mapy.cz, ve které byla ta pod aplikace COVID-19, tak já jsem si naprosto, jako zcela vypl sledování polohy samozřejmě, neexistuje to prostě vůbec, žádnou e-roušku, nic takového. Já si myslím, že toto je věc soukromí každého jednoho člověka. Přesně a tak. Prostě každý sám na sobě cítí. Pokud má problém, tak samozřejmě toho lékaře nebo toho hygienika vyhledá sám. A není potřeba, aby někdo tady vstupoval do těchto naprosto soukromých záležitostí. Je to zasahování do osobních svobod jednoznačně a já to odmítám. Jako já vůbec taky. Vůbec neuvažu. Já taky. Tady mám zajímavý... A ta, ještě ta druhá... druhá část, ještě tam bylo něco, teď jsem zapomněl ty e-roušky a ještě chtěl poslouchat něco a já jsem to zapomněl. Já taky to zapomněl a už to tady mám zase nějaký jiný. Takže to nevadí. Jdeme dál. Dobrý večer. Ze svého okolí slyším o lidech, co nedošli na test a byli objednaní a došlo jim, že jsou pozitivní. Dnes kolegyni volala doktorka, že jí končí karanténa, ale ona nebyla na testech a nevěděla, že má být v karanténě, protože k tomu nebyl důvod. Ona i všichni její z rodiny byli v práci a jsme zdraví. Je to všechno podvod, píše paní posluchačka Pálková. Takže to je další příklad. O tom jsme mluvili v té první části. Já skutečně budu rád, až budu mít ověřený třeba ten 1, 2 nebo 10 případů, kde budu skutečně vědět, že se to takhle stalo, ale těch zpráv se opravdu objevuje hodně tohoto typu. Samozřejmě může dojít i k omylu, to neříkám, že ne, že třeba se může zaměnit vzorek něčí s někým, že jo, a podobně, protože ty řady neskutečný, které tam před těma testovacíma centrama stojí, ty jsou opravdu nekonečný. Ty lidi tam čekají dvě, tři hodiny. Ano, že jo? Dokonce v těch docela parných dnech tak stáli na Václaváku, to mě docela překvapilo. To jsem si říkal, jestli je toto normální prostě zřídit na Václavském náměstí odběrový centrum, když tam potom lidi stojí ve frontách a potom se objevilo, že lidi s covidem tam kolabují. No oni nekolabovali s covidem, oni tam kolabovali žízní na slunku, ano. Protože tam čekali 3 hodiny, takže... To bylo. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, ještě jednou Martin Praha, studia posluchače. Se pohledem si, tak to bude lepší. Já jsem ještě paní doktor, já jsem si... Pane Martine, vůbec vám není slyšet. Ano? Vůbec vám není rozumět, strašně to je to přerušovaný. Není tomu rozumět. Jestli mě slyšíte, tak není tomu rozumět. Já vás musím vypnout. Je mi to líto, ale toto se nedalo nebylo rozumět, pak to úplně zmizelo. Tady dobrý večer, mám dotaz. PCR testy reagují na přítomnost RNA koronaviru v lidském těle. Umí ty testy ale rozlišit koronavirus COVID-19 od běžných koronavirů, které způsobují například rýmu? Protože pokud ne, je to docela problém. Děkuji za reakci, posluchač Vláďa z Jižního Moravy. No tak to je právě ta otázka, protože jako ta spolehlivost je sporná. Já osobně, jak jsme se o tom zase několikrát bavili, tak mám z okolí spoustu poznatků, kdy ty výsledky těch testů neodpovídají v těch rodinách, jak jsme se bavili, že jo, nebo prostě při tom opakovaném testování a tak dál. A možná si vzpomene posluchač, jak jsem říkal, že v podstatě ti výrobci těch testů, že neměli k dispozici ty reální tkáně těch nemocných,
nemocných, těch nakažených v podstatě, ale vycházejí z té metody in vitro, jak jsem zmiňoval, že de facto oni nemají k dispozici reálnou tkáň toho nakaženého, takže je otázka, nevím, to je přesně to, co nevíme a z toho pramení ta nespolehlivost. Tak tady další zajímavá otázka. Dobrý den všem vlastencům. Jakým způsobem může zdravotník odmítnout testování na koronavirus, aniž by byl vyhozen z práce? A druhá otázka. Za jak dlouho předpokládáte, pane doktore, že se Primula objeví ve zprávách v uniformě? S pozdravem, Robert z Českých Budějovic. V uniformě ho neočekávám, to si myslím, že tak hloupý není za současné situace, aby to udělal, protože to by prostě vzhledem k retorice, která se teď používá směrem k němu a podobně, tak to by nebyl příliš chytrý tah. To teda ne. No. A ta první část, ta... Jakým způsobem může zdravotník odmítnout testování, jo. aniž by byl vyhozen? No, pouze jedním, a sice, že dobrovolně zasví nebo bez peněz, respektive pouze na neschopence stráví doma prostě nařízenou karanténu a vrátí se prostě do práce, pokud by byl teda v kontaktu a bylo by podezření, že může být nakažený, no tak může odejít teda dobrovolně do karantény. Samozřejmě mohlo by se mu stát i, že to bude mít neplacené teda za nějakých okolností a podobně a vrátí se prostě po prodělání karantény bezpříznakový zpátky do práce. No. Další dotaz. Vážený pane Vladimíre a pane doktore, TN nedokáže toho šílence nedokáže toho šílence Primulu někdo zastavit, aby nám určoval, v kolik hodin mám být večer doma a mrtvé házet do kontejneru? Nehoráznost, píše posluchačka Marie. Tak o tom jsme v podstatě ale mluvili, že jo? No, já bych tady možná dodal jednu takovou zajímavou podstatnou věc, nebo tak nějak, že když si všimneme, jak se celá ta situace s tím koronavirem vyvíjí od samého počátku a podobně, tak tam je docela vidět taková docela slušná, nebo byla vidět a možná už zase je taková docela slušná impotence těch našich politických představitelů, kteří prostě chtě nechtě, když se taková situace odehrává ve státě, tak musí přijmout nějaké politické řešení a není možné, aby prostě nějakým způsobem se té odpovědnosti zbavili, odpovědnosti vůči svoji zemi, že jo, vůči národu, vůči lidem a podobně a nechali za sebe rozhodovat někoho, kdo prostě nebyl zvolený, kdo u koho není jasný, jakou má motivaci, že jo, nakonec ani jeho zodpovědnost není příliš jasná, protože jo, to bylo vlastně v době, kdy pan Primula dělal poradce, že jo, ministrovi zdravotnictví, prosáklý informace, že byl za tu práci lépe honorovaný než sám ministr, že jo, a v podstatě de facto určoval chod těch událostí a dostával často bývalého ministra i do poměrně nezáviděníhodných situací a tak dále, ale přitom to byl člověk, který nenesl žádnou politickou odpovědnost, takže tam si myslím, že byla od počátku docela chyba. Takže... Ano, mně se to taky nelíbí vůbec i to samotný fakt, že do funkce ministra může být člověk bez toho, aby si prošel důvěrou veřejnosti, národa, voličů. To znamená, že podle mého názoru by mohli být ve funkci ministrů pouze zvolení politici, kteří prošli volbama do sněmovny a oni by dostali do funkce ministra, byl by to tak, místo nich by přišel náhradník, a oni by nedostávali poslanecký plat, ale jenom ministerský. Takhle to vidím já, ale to, že oni tam dostávají lidi, které nikdy nikdo nevolil a oni potom o nás rozhodují, bez řádných voleb se mi nelíbí ten systém. Mm. Tak další velmi dobrý dotaz. Dobrý večer, jaký jiný test na COVID bych si mohla nechat udělat namísto té hororové špejle? Děkuji za odpověď. Ptá se Olga z Českých Budějovic. No, ještě bych doplnil tu otázku, jaký jiný uznatelný test, jo, protože teďka se hovoří, nevím pod jakým tlakem nebo z jaké motivace a podobně, ale teď se začalo hovořit o
uznávání protilátkových testů z krve, ano. Že budou uznávány vlastně taky oficiálně a podobně, protože doteď mezinárodně vůbec, ale i v naší zemi tak se uznával právě pouze ten PCR test. Hmm. Nic jiného vám nenahradilo ten GLADE, že jste jakoby negativní. Teď se teda mluví o tom, že ty testy z krve na protilátky IgG, IgM, že budou prostě taky uznatelné, ale tam je teda potřeba dodržet nějaký zhruba pětidenní odstup od toho potenciálního bodu nákazy, protože ty protilátky se netvoří hned. Že jo, tam je vlastně určitá doba prodlevy od té kontaminace v podstatě tím virem, než to tělo začne vytvářet dostatečné množství protilátek, ale mluví se o tom, takže ten. No. Já jsem si taky říkal, že bych si určitě nechal vzít jenom krev, než si to šťouka do toho mozku, to bych si nenechal. Tak, no tady je obrovská chyba, ještě když to tak řeknu, protože laboratoř paní doktorky Pekové, ta je zcela zahlcená, jako tam bohužel jako asi není prostor, ale já si myslím, že její testy jsou zcela bezpečné, navíc teda levné samozřejmě, že jo, ale jako zcela bezpečné a myslím si, že to je jiný level v podstatě toho testu, než jsme standardně zvyklí. No, ale samozřejmě nemůžeme lidi posílat tam, protože to vím, to jsem slyšel, že ona byla naprosto těžce přetížena z tohohle testování a to není její hlavní náplň činnosti, že ona má hlavní náplň ve veterinární oblasti a to pokud vím, tak ta laboratoř vůbec nestíhala, takže, ale to by byla cesta, ale bohužel víme, jak to bylo, že jo, jak ministerstvo jí dělalo problémy a zpočátku neuznávalo ten test a podobně, no. Teďka poslední SMS-ka, protože už máme po 9. hodině. Dobrý večer, pánové. Demonstrace proti rouškám v Ostravě byla nakonec jednoznačně zaměřena proti vládě. Za její svržení byla výslovně požadovaná její demise. Zdraví Karel z Prahy. Takže se obává, zdali by tato avizovaná demonstrace 18. nedopadla stejně, aby to nebylo takový ekvivalent milion chvílek, které ta demonstrace požaduje pouze demisi Zemana a demisi Babiše. To nevím. No, to je právě to, čeho já se taky trochu obávám, ale zase toho organizátora vcelku dobře znám, tak doufám, že mi to řekne popravdě tak, jak to bude. Já můžu případně vám to napsat. Kdyby byli zájemci, že se můžou na vás teda obrátit. Napište mi to do mailu, nebo do... Ano, budu. Pane doktore, vy jste chtěl říct na závěr nějaké prohlášení, takže teďka by na to byl ten správný čas, protože se náš pořad chýlí ke konci. Mm-hmm. No, já bych vlastně chtěl z celého tohohle pořadu v podstatě vypíchnout dvě věci. První je, že bych chtěl, já nevím, jaké spektrum posluchačů nás poslouchá, jestli jsou tam i ty starší věkové skupiny a podobně. Jsou všech věkových skupin. Tak, těmto lidem bych chtěl vzkázat, ať se nebojí. Opravdu ten strach neskutečný, který tady ministra vláda šíří s Hamáčkem, že jo, a podobně, tak ten naprosto není na místě. Já doufám, že jsem vám dokázal aspoň z toho rychlého přehledu, který jsem stihl udělat po tom návratu, že jsem vám stihl říct aspoň pár skutečných čísel, den starých prostě, které vás třeba mohly trošku přesvědčit o tom, že ta situace zatím zdaleka není tak hrozná, jak se dělá a jak jsem řekl, prostě ještě to jsou čísla. A druhá věc je interpretace těch čísel a ten statistický podklad vlastně toho všeho, který je neskutečně špatný. Že jo? Takže chtěl bych prostě, stačí opravdu dodržovat naprosto základní věci, tak jak jsme si to prostě přečetli. Ta situace je taková, že pokud vím, že jsem v ohrožené skupině, tak prostě pokud možno opravdu zůstávat doma, uspůsobit si ten režim a podobně. Počkat na to, až skutečně ta situace nějakým způsobem vyšumí nebo se prostě vytvoří ta kolektivní imunita, tak jak o ní byla řeč, ale není to důvod k žádnému strachu, že budu strčen do kontejneru mrazícího na ulici a poté spálen potupně v krematoriu, že jo, tak daleko nejsme. Takže to je první vzkaz. A druhý vzkaz je, abychom se pokud možno jako společnost masivně a tvrdě vyhnuli tomu očkování. To bych,
To bych chtěl jako lékař a jako člověk, který se snaží vidět trošku dál, než jenom po ten vpich té jehly, tak bych chtěl prostě lidem říct, aby skutečně zvážili, jestli podstoupí tady tu záležitost, protože ta vakcina bude zlem, které v podstatě se, kterým se na nás podepíšou ty kruhy kolem pana Gatese a bohužel i Primuly a tak dále. A měli bychom to naprosto ignorovat jako občani. A pokud bychom to dokázali ignorovat plošně, tak si myslím, že s tím ani ten systém nic nenadělá. A to tady nechci ještě rozvíjet ty konspirační teorie, které bychom mohli tady rozvíjet, protože o složení těch vakcín toho víme poměrně dost už. A jisté je, že to složení vakcín, který už nemáme čas rozebírat a podobně, ale inklinuje velmi, velmi k tomu, že ty konspirační teorie o možných prostě příměsích v té vakcíně prostě můžou být pravdou a můžou vést k tomu, aby se přeprogramovával lidský genom. To má být takový pokus v podstatě, ale pokud by se ten pokus povedl, tak samozřejmě se z vás stávají robotické bytosti, které je prostě možný na dálku nějakým způsobem ovládat a měnit jejich mysl a další věci a tak dále. Takže já osobně, a to neberu teď v potaz nežádoucí účinky vakcín, takové ty somatické, o kterých víme u firmy AstraZeneca, kde už je 3,5 milionu vakcín objednáno, že jo? A jestli teda někdo považuje transverzální myelitidu v podstatě, která vede k ochrnutí toho pacienta za malý problém, tak já to teda považuji za problém velký a takovou vakcínou se rozhodně není potřeba očkovat. Ona nakonec to paní doktorka Peková řekla jasně, že kdyby ji někdo ze zákona nutil očkovat vakcínou proti COVID-19, takže radši emigruje do země, kde ta povinnost nebude. To řekla tady u mě v rádiu. A věděla, o čem hovoří, že? Jo, jo. Symbolicky řečeno je to dobrý, ale my bychom chtěli v naší zemi zůstat a mít nadále tady svůj domov, takže měli bychom se jako společnost prostě vzmužit, když to tak řeknu, prostě a skutečně jim dát najevo, že s náma takhle už manipulovat prostě nemůžou. To... Měli bychom. Pane doktore, díky za váš čas, že jste si na nás udělal čas, díky za to, že jste nám tady osvětlil mnohé záležitosti. Já se s váma pro dnešek loučím a zase se někdy ozvu, abychom si podobně přínosný pořad zopakovali, ano? Doufám, že se to podařilo i přes ty dnešní nečekané drobné problémy. Tak podařilo. Snad z toho něco bylo. Děkuju vám taky, všechny posluchače zdravím, přeju jim klidnou, nekovidovou dobrou noc a někdy zase naslyšenou. Někdy naslyšenou, díky moc. Takže vážení přátelé, naschledanou. Takže to bylo dnešní povídání s panem doktorem Markem Overtelem, velitelem Národní domobrany, na kterou dneska nebyl až tak veliký čas ani na tu politickou situaci, protože pan doktor Overtel se s koronavirem jako záchranář dostává také do styku a tak ví o tom, co mluví. Takže já se sám ze Studia Beta taky loučím. Teď si pustíme Maldu Matešku a potom už předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě je to všechno a přeju vám dobrou noc.